Co to je? Co? Ano, a toto? Uši. Co? Uši. Uši. A co je toto? Stříhaný. Co? Stříhaný, ano. A co to je? Bobinko. Co je to? Babinko. Babička stříhala vlasy, no. Co je to? Co je to? Babinko. Já vím, že babička stříhala, ale co je tady toto? Babinko. A co stříhala babička? Stříhala. A co stříhala? Co stříhala babička na hlavě? Babinko. Co stříhala? Babinko. Vlasy. Vlasy. Vlasy.